Jedná se o cvičení Yellow Cross, je to certifikační cvičení, v rámci kterého budeme prokazovat naše schopnosti působit v mezinárodním prostředí při plnění široké škály CBRN událostí. Celé úkolové uskupení, česká část má 380 osob. Na cvičení je vyvedeno 270 osob, a to z důvodu přijatých opatření ke COVID. To je ta česká část, a mezinárodní část. V realitě by tady mohlo být 280 vojáků, nicméně opět z důvodu přijatých opatření tady budou působit pouze adekvátní náhrady, takzvaný responsel. V rámci cvičení a při hodnocení bojové připravenosti musíme prokázat veškeré schopnosti, které se po nás budou požadovat při plnění úkolů v případné zahraniční operaci. Z toho důvodu i scénáře a rozehra je připravená tak, aby jsme tyto naše schopnosti prokázali.